uvidí, jestli to všechno dopadne příští rok trochu práce, protože drtivá většina lidí si přeje ministerstvo sportu, tedy drtivá většina lidí přítomných v tomto sále. Já jsem poslední, kdo by sportákům nepřál vlastní ministerstvo sportu. Nicméně se přiznám, že nevím, jestli si ten rok 2016, že už se to stane. Kdyby se to stalo v roce 2016, tak samozřejmě po vás jako po sportácích mě bude smutno. Stejně jako po sportácích, který má možnost fandit, aby dosáhli co největších úspěchů, ale zase musím být zlomyslná a trošku vrátit úder, že pořadě zase jiných věcí mě úplně tak smutno nebude. A bez pochyby víte, že ministerstvo školství má a já tady osobně získá své aktuální agendy nepočítaně dalších zajímavých úkolů, takže rozhodně nudit se nebudu. Každopádně nové ministerstvo sportu podporuje, já s tím samozřejmě problém nemám. Děkujeme, pane senátore, vaše stručná reakce. Já musím reagovat, že jsem předtím s tím tady přišel, takže musím reagovat. Já si myslím, že tím, že paní ministryně tady má nám pak i přivede práce, protože určitě já ji budu nominovat do toho navrhovat, aby jsme ji zvolili jako svoji ministryni na to ministerstvo sportu, jestli s tím souhlasíte. Je to lišák, to je samozřejmě taktika. Takže přijímáte? Já se přiznám, že zřejmě nejsem úplně politik, nebo nejsem možná hodný minister. Opravdu mě asi nepředěláte, já mám ve zvyku více pracovat a méně slibovat, tak já doufám, že dopadne teď aktuálně těch 250 milionů, co jsme protáhli přes školský výbor a máme nějakou dohodu koaliční, tak doufám, že to klapne. Takže to nebude 3,5, ale 3 miliardy 850. A také věřím, že bude úspěšný ten program 8 a že skutečně se nám podaří dostat peníze dolů a podpořit sportování dětí a mládeže. To se přiznám, že když tyhle dvě věci se podaří, tak já budu úplně spokojená. Děkuji za odpověď. Takže titulková věta kandidátem na příští ministryni sportu je Kateřina Valachová, je zatím předčasná. Naštěstí, ano, zdravý čus, přesně tak, tím to bude uzavřeno. Naštěstí média, no, jestli se neplatí, jsou už v čudu. Čus. A zdá. Pojďme, Jirka Bauer, první dotaz. Jiří Bauer, paní ministry, mě zaujala tím dotazem tu poznámku pro sportovní gymnázii. Ano. Já jsem do času funkcionář malého spolku, ale hlavně otec studující. Z nich jedna studovala sportovní gymnázium a druhá studuje takzvaně na normální gymnázium. A kdybych shrnul ty poznatky trošku zobecně, z toho, jak mám co polít, tak 90% záleží na přístupu ředitele školy a učitelů. Což by se asi nějakým způsobem dalo ošetřit, zároveň by se ale z druhé strany mělo ošetřit to, aby tam nestudovali často děti nebo malí lidé, kteří ten sport se hodí na hladu, nebo vlastně už se tam dostali víceméně, tak trošku, a nemají tam z hlediska vrcholového sportu, nebo je příprav na něco dělat. No a kdybych viděl jeden konkrétní problém, který to způsobuje, když pominu ty individuální plány, které fungují na základě často i dobré vůle, nebo nedobré vůle, vyučujících a ředitele, tak problém je třeba s termínem maturit. Znamená, že příprava termínem maturit zasahuje nějakých vrcholných akcí mládeže i mezinárodních, kterým se nedávnou a teď se ty děti dostávají do strašných kleští vlastně a nemají náhradní řešení, ta maturita vlastně nemá žádného odkladu a to vidíme jako docela problém a stává se to pravidelně, protože vlastně třeba juniorská mistrovství čemsi často politují s termínem maturit. Děkuji. Takže dcera bude maturovat nebo jde na šampionát, jak je to u vás? A druhá bude maturovat. Na úkor šampionátu. To nevíte. Další dotaz. Dobrý den, já se prostě omlouvám. Jsem prezident tenisového klubu, senior ve 20 juniorech v republice. Za posledních 6 let, kromě města a kraje, poslední 2 roky, když tam mám známý, jsem neviděl ani korunu na ten sport. Velice děkuji paní ministryni, že
si můžeme sami kluby zažádat, jsme gramotní a nepotřebujeme žádný prostředníky. Předpokládám, že z České unie sportu bychom platili 5 korun za člena, nějaké peníze přijdou, zatím do klubu nepřišli ani korunu, ptal jsem si i v jiných klubech, neviděli jsme nic, když jsme se zeptali na rozpočty, nevíme, na Českém tenisovém svazu nevíme, když se zeptáme moc, tak jsme vylučovaní, nebo na nás přijdou ozbrojení gorily, které jsou placeny na valných hromadách, nevím kým, nevím čím, takže nevíme, kolik mají peněz ty národní svazy, kam jdou ty peníze, kam jdou peníze z ČUSu, takže budeme nesmírně rádi, tady pan senátor říkal, že by mělo být nové ministerstvo. To znamená, jestliže máme tyhle prostředníky a do klubu se většinou nedostanou ani koruny z těch jednotlivých složek, tak pokud by bylo ještě ministerstvo, to, co by normálně paní ministryně, že bude mít jednoho úředníka, který zadá jasné programy a my si o ně požádáme o ty peníze a nepotřebujeme nic, než aby byl na právní nárok na základě nějakých kritérií. Jestliže založíme ministerstvo sportu, tak jsme opět u Humphreyho Appleveho a potom budeme dělat parlamentní a mezirezortní komise, tam to vlastně všechno zmizelo. Stačí si udělat anketu mezi klubama, já vím, jak vypadá většina tenisových klubů, máme krásný Prostějov, jestliže dostanu z rozpočtu ty peníze, tak tady bude hrát Nadal, Federer a další. Už jim to zaplatí stát, asi to dokáže každý manažer. Děkuji a přeji hodně úspěch. Děkujeme. To je ten můj fanoušek, jeden ze tří. Miroslav Jansta, šéf ČUSu, bude hovořit, tady byl další dotaz nebo připomínka, prosím. Jednotky velké, která má 170 na členů a má 7 druhů sportu, jsou ve fotbalu máme 4 družstva. Chtěl bych jenom tady říct panu napřed senátorovi, že považuji za správné, aby některé ty, co tady jmenoval, dostat peníze přímo do jednot a podpořit vesnické jednoty. To je správný záměr, ale zase musím potvrdit, že teď jsme dělali přípravu na to žádost do ministerstva školství, nebo to prodlužat. A myslím si, že to je poprvé, kdy přímo na jednoty, o jednotce žádá, aby přímo žádali přímo ministerstvo školství a podle toho, jak tady paní ministerka říkala, to považuji za správné, protože ten tok peněz dříve se k nám nedostal de facto nic. Jsme měli 4 družstva ve fotbale a to bylo tak možná na starší přípravku. Ty finanční zdroje, které se nám dostaly, nebýt kraje, kraje nás významně podporoval ve sportovní činnosti, ty akci, které jsme dělali hromadně, třeba 30 družstev, 2 dny soustředěno na Vinikoparov, v rámci Středočeského kraje, Prahy a tak dále. A to si myslím, že jsou věci, které by byly správné, aby takto ministerstvo školství, dokud tady nebude ministerstvo sportu, což když bych to podporal, se prostě, že zase příliště v orgánu bychom tady moc neměli zřizovat, ani na ministerstvu školství, ombudsmany a tak dále, že bychom to měli šetřit tyhle peníze. Já jsem o tom sám bývalému ministrovi školství a protože jsem osobně znal a můžu vám říct, že... Pardon, pane docente, pojďte prosím to vystoupení Úžeji, děkuju. Ano, Úžej, to. Ano, ano. Proč se v současné době zavedli daně z příjmů rozhodčí a proč jsou daně 15% z příjmů trenérů. My dáváme třeba 1000 a 15% zmizne a přitom ta 1000 je polovinou na telefonování jeho vlastní náklad. Jestli by se to nedalo tohle odpovrat. Dobře, děkuji panu docentovi. Otázka zazněla, proč jsou zavedeny daně z příjmu rozhodčích. Dáme slovo dámě, která se hlásila v prostřed jednacího stálu. Malinová, jsem starostkou Sokola Blatná, takže my se zdravíme na zdar, ale ČUS mi nevadí. Jinak já mohu oslovit jak pana senátora, tak paní ministryni. Všechno téměř až na to ministerstvo nové, co řekl pan senátor, podepisuji, všechno je potřeba. Ale zajímalo by mě, jakou máte podporu a jak to vypadá v tom politickém spektru a s kým můžete hovořit, abyste to dokázal prosadit, i když paní ministryně věřím, že by vás podpořila, zejména když já tady prohlašuju, že jí chci sport klidně, protože si vůbec nemyslím, že by nové ministerstvo něco vyřešilo. A mám zcela konkrétní dotazy. Jak se přidělovaly peníze, které teda z toho hazardu už měly jít na obce? Mně na naší obci Blatná tvrdili, že podle prohlášení si spočítali, že by mělo k nám přijít 1,5 milionu
avšak přišlo 250 tisíc. Tak to je jedna otázka. Druhá otázka, nebo takové zdůraznění. Myslím si, že prosadit daňové asignace je nejenom zájem sportovců, ale i spousty dalších možná neziskových organizací a různých zájmových organizací a tak dále. Čili to by nemuselo být jenom omezeno na sport, samozřejmě. A potom mám takovou drobnou připomínku, paní ministryně, jak jste říkala, že ty peníze by se měly rozdělovat podle počtu dětí. To je perfektní myšlenka, samozřejmě. Děti jsou nesmírně důležité. Ale je třeba zvážit, že jestli malá obec a malá jednota, která má 200 členů, má sokolovnu, tak opravit tu sokolovnu stojí stejně jako opravit sokolovnu pro jednotu, která má 1000 členů. Já jsem to nemyslela na ty investiční rekonstrukční peníze, ale na ty neinvestiční, ty, co jsou vlastně administrativní v té osmičce. Aha, pardon. Tak je v pořádku. A ještě poslední dotaz. Teď, když se vám podaří získat 250 milionů, čemuž věřím, kam půjdou a co mám udělat, abych se z nich mohla usábnout? Dobře, tak dokud si pamatujeme těch 250 milionů, paní ministrině, co mají platné udělat, aby si na ně mohli sáhnout? Tak ano, teď je přetohle, já jsem nejzajímavější dotaz, asi samozřejmě píšu je ty ostatní, abych potom souhrně odpověděla. Co se týká těch 250 milionů, tak opravdu díky rozpravě na školském výboru, protože bylo zájmem poslanců a poslankyň v tomto případě ty investice skutečně posílit tímto směrem, to znamená, aby to šlo do regionu a aby to šlo na rekonstrukce. To samozřejmě bude muset investičním programu respektovat a bude to znamenat, že toto bude součást investičního programu, který vyhlásíme příští týden. Předpokládáme, že investiční program bude otevřen žádostem minimálně měsíc, abyste měli čas minimální na alespoň ten měsíc na přípravu žádosti a na podání. A co se týká tady dalších podmínek, tak ty nebyly diskutovány žádné, hlavně nepotřebuji pro to vyhlášení toho programu, protože já už si nechci příliš s tím investičním programem otálet. Takže proto chci vyhlásit příští týden. A vlastně jediné, co by se mohlo ještě propojit, to znamená, že by to byly rekonstrukční peníze, ten subtitul 1, ta podpora teda vlastně jakoby v regionech. A plus to, co jsem říkala, že tam chceme zavést zase u části těch peněz ten podíl, jo, ten spolupodíl kraje, tak je pravda, že když vlastně jezdím po území, tak si myslím, že právě zrovna tělovýchovné jednoty Sokol mají poměrně, jak řekla, reálnou možnost se na ty peníze v tom roce 2016 stáhnout, protože mám pocit, že se vyznačují tím, že ty finanční částky nejsou tak vysoké a velmi často v tom místě narážím na to, že podporu tělovýchovné jednotě nebo té sokolské budově citeli vyjadřuje nebo že ji garantuje nebo přislibuje obec nebo kraj nebo jeden z nich. Takže v podstatě v tomto ohledu si myslím, že určitě na tento typ investic ty finanční prostředky budou. Dokonce se přiznám, že i s tím propojením Sokola z hlediska skutečně dostažitelnosti sportování těch a mládeže, si mohu být upřímná, tak spíš jsem v těch posledních týdnech přemýšlela, aby skutečně to bylo rozprostřeno, ty žádosti a ta možnost úspěchu tady rovnoměrně. To znamená, aby dál je samozřejmě možnost si sáhnout na investiční nebo rekonstrukční peníze zase obci z hlediska svých žádostí, nebo aby samozřejmě nebyly ukráceny spolky, které vlastně do kusu tato chceme i ponechat, mají možnost si šáhnout až na 100% té žádané částky. Já ještě možná bych mohla avizovat, že když jsem nastoupila na rezort, tak jsem při toho investičního programu se zajímala o to, do jaké míry ty prostředky, které byly rozhodnuty, že budou úspěšné, jakým způsobem zohledňují podporu jednotlivých odvětví sportu a jakým způsobem jsou ty úspěšné žádosti z hlediska alokace rozloženy regionálně. To se přiznám, že mě zajímalo, takže tyto informace mám. Nicméně z mého pohledu tam hodně v tom
spravedlivém, nebo bych to řekla přiměřeně spravedlivém rozprostření po tom území, té míry podpory právě dělali trošku na plechu třeba ty rezortní centra a tak, protože samozřejmě ty jsou že větší, jsou to větší částky a potom to tady vypadalo, že třeba nějaký typ činnosti je podpořen velkoryse, ale třeba v tom daném kraji to znamenalo opravdu jednotková akce. Já bych chtěla, aby v tom příštím roce jsme to více byli schopni skutečně rozlišit ty oba dva subtituly a myslím si, že to tomu došlo skutečně z objektivních důvodů, že tam bylo strašně málo peněz, tam bylo 290 milionů a všichni se tam museli naskládat, jo, rezortní centra, olympijská centra i ta klasická sportovní infrastruktura. Ten příští rok to bude lepší, protože vlastně v tuto chvíli tam máme 700 milionů a pokud je 600... A vlastně, jak to vidíte, já jsem to ještě nevyhlásila, to teda nevím, takže prostě je to něco mezi 600 a 700 milionů, až to schválím. To si řekl by, to a, 700 Mezi 600 a 700 miliony, ale vlastně k tomu je potřeba připočítat těch 250 milionů, jako by z toho dneška musím zaťukat a my samozřejmě s kolegy spolupracujeme, tak doufám, že budeme úspěšní v tom navýšení, v tomto ohledu a potom bychom se dostali vlastně tady na částku 850-900 milionů a to si myslím, že už je slušná částka, že skutečně i ty regiony, i ty sportovní infrastruktury v regionech a právě protože těch 250 milionů je zafixováno prostě na té rekonstrukce, tak už bude znát. Takže a chtěla bych jít vlastně tou cestou při těch rekonstrukcích menších akcí, já se domnívám, že to je možné. A potom bych ještě z hlediska těch drobných rekonstrukcí nebo oprav, chcete-li oprav a zhodnocení, které nepřesáhnu 40 000 korun, to je ten investiční program 4, tak tam bych jenom chtěla avizovat, že tam jsme alespoň drobně to posílili proti stávajícímu roku a přidali jsme tam 60 milionů, jako není to samozřejmě tolik, kolik jsme chtěli, ale je tam přidáno proti tomu letošnímu roku. A znovu opakuju, já to opravdu ze strany vlády vnímám jako první kroky, já doufám, že správným směrem. A také bych chtěla avizovat, že vláda do měsíce projedná ten materiál, který jsem avizovala, to znamená ty velké sportovní infrastruktury, to znamená zejména olympijská centra. A vláda by měla rozhodnout jednak vlastně o způsobu financování v těch následujících letech. A je dohoda s ministrem financí, že na tohle by měl vzniknout speciální investiční fond. Ale ten vlastně bude aktivní až od roku 2017. Pracovně jsme právě počítali s tím, že výnosy z loterií, které by se vlastně tou dobu už měly rozběhnout, by byly s tímto svázány. Ministr financí se brání tomuto svázat v zákoně. A tedy není zatím zhoda na tom, vlastně bych řekla, přímém propojení výnosu a potom tady kam to bude investováno. Takže toto říkám zejména proto, byť tady je to tady zejména o podpoře regionu, říkám to zejména proto, že ty velké infrastruktury by tady do budoucna měly být sportovní financovány speciálně a tím pádem by vlastně mělo zůstat víc finančních prostředků do území. Takže i toto pokládám samozřejmě za přínos. Tak děkuju. Já bych to doplnil v tom, protože já to vítám slova paní ministrně, protože politika na českém sportu, teda hlavně moje v tom byla, že chci decentralizovat sport. Protože sport tady byl pseudocentralizován určitou skupinou funkcionářů, kdy ty peníze se nemohly dostat do úkoly, kolegové odpovím, protože žádný peníze nerozděluje a nerozděluje, protože žádný nemá. Ty peníze, které se rozdělovaly, to byly asi těch 16 miliard majetku, které tady byly, které byla Saska a další, kdy vedení ČSTV za vydatné asistence olympijského výboru a vedení Sokola vlastně prošustrovalo Sasku. Ale peníze jsou státní, to znamená mají cíleně a nemají prostředství nikoho. To se shodujeme s paní ministrní, proto my jako vedení Českého unie sportu a poslali se měla na hlavu, jsme zpracovali novou koncepci sportu, kdy jsme navrhli právě 10 programů, které v podstatě ministerstvo plus minus přijalo, kde jeden z těch programů byl program 8, aby ty peníze přímo šly dolů a v tom si s paní ministrní rozumím, protože rozumíme hluboce, protože nechceme článek. Protože svazy mají dostávat peníze na reprezentaci, špičkovou mládež a zabezpečení chodu
a všechno, co s tím souvisí. Ostatek je přímo dolů jako spolufinancování další. Svazy jsou hlavní hybnou motorem českého sportu, reprezentace všeho, ale základ je vždycky ze spoda. A spodek je absolutně podfinancován. Nám se během těch 2-3 let podařilo zabezpečit jakž tak reprezentaci, ale spodek mezi tím trpěl, je podfinancován. Odpovím na to dělení peněz. My jsme se dohodli, já osobně s vedením obcí a měst tehdy, že aspoň 30%, minimálně 30% z toho hazardu má jít do sportu. Protože by to minimálně. To je právě to, já pak ještě do svým vstoupení chci vám zdůvodnit, proč z ministerstva nejsme schopni fungovat. Už první je, že se střídají ministři každý 2 roky, paní ministrně má nasazení. Já si myslím, že za půl roku zjistí ještě víc hluboce, co se stalo, jaký věci, neduhy, mluvíte tady o zranění těch zranění rozhodčí. Kdybych to přece mělo ministerstvo školství tělovy, který se o to stará. Připomínkovým to nedá nic připomínky. Až vám řeknu další příklady, které jsou, to je právě to, že ta státní správa v oblasti sportu nefunguje. A to je podstata celého problému. Tak já děkuji za diskusní příspěvek Miroslavu Jonstovi, velkému příteli Českého olympijského výboru. Já ho mám rád. Vojte ve taky. Pan Vadíček. Paní ministrině, se věnoval systémové otázce zašlení sportu. Na který jsem vstoupil ústředního komitetu, prosím nezaměňovat s organizací autobusů, opravdu nechci mít nic společného. Když se dívám na vás, je to spolek, který je velice příjemný, a před váma paní Kateřina Valachová, ministrice školství, mládeže a tělovýchovy. A mě to škodí, že tam na konci něco chybí, že tam ta tělovýchova, protože vy... No, výborně. Tělovýchová z mého mládí dávného evokuje hodiny povinné tělesné výchovy, červené trenýrky, předepsané bílé tričko a 1/3 žáků s omluvenkou, že jsou neuživí a že vlastně tělesná výchova by mohla uškodit. A ten sport tam není. A já si myslím, že ten sport na parkovišti, kterým se snažíte projet, bude se strašně širokým rádlem neuvěřitelného spektra rozdílných aktivit. Tam je špatně, že sport má jedno malé parkovací místo, které sport by si zasloužil zděnou garáž. A všichni jsme si zatleskali, že si vám, ale jsem rád, že to se tam přidala, že bylo, že ten sport fakt měl tu zděnou garáž a barát. Ale... Pane Prvačko, a máš dotaz? Jako poslouchá se to hezky, vám to hezky vystavení, je to poetické, je tam baráž. Legislativní procesy a politická rozhodnutí jsou velmi zdlouhavá. Přesto je tady jiný návrh, jestli by nebylo vhodné a rychlé jít cestou neodebírání kompetence vašemu rezortu, ale zřízení agentury pro sport, nebyly by politické tření, které politickou stranu to vážné, je to proces poměrně rychlý a myslím si, že dosažitelný při chtění a konsenzu během 6 měsíců. Prosím odpověď, jestli to je celá zvrácení návrh. Pardon, paní ministrině, ještě než odpovíte, já bych přijal vzhledem k vašemu času další 2 dotazy. Karel Špíchal se hlásil a kolega vedle. Tady si pamatujeme agentura pro sport. Karel Špíchal, Sokol a 50 let jsem hrál fotbal, to znamená, že můžu zdravit čust. Já ze své zkušenosti bych to připomenul, že tyto debaty především s Michalem Krausem posloucháme už asi 17 let. Celý ten problém je v tom, že řada lidí si myslí, že to ministerstvo by jenom rozdělovalo peníze. Není to pravda. To by přinášely odpovědi, jak tady sestra starostka mluvila o Sokole, o té investici. Se těžko se investují peníze, když přijde Sokol s tím, že tam má 8 členů. A já jsem byl v předsednictvu Sokola a viděl jsem, jakým způsobem se s tím majetkem zachází. A někdy jsem se bál, jestli to náhodou není realitní kancelář, ten Sokol.
Uvedu vám příklad, že v Rožmitále se prodala Sokolovna a já jsem reagoval nějakým jako pane bože a jednatel mi říká, Karle, ale to je dobrá cena. Já povídám, ale tam nejde o cenu. Tam jde o to, že bývalý okresní město Rožmitál nemá sokolskou organizaci. A tady by měla být ta filozofie u toho ministerstva. Nejenom to, že tady byla představa někoho, kdo chce být hegemonem v tom sportu a o nic jiného nešlo, než o peníze. A k ministerstvu to nebylo jenom politické rozhodování. To bylo rozhodování osobní některých lidí. Když jsem navrhoval změnu kompetenčního zákona, tak tehdejší náš ministr kultury, naše ministryně školství, se báli toho, že přijdou o ty ministerstva. Že když vznikly kraje, tak jsem navrhoval, aby se zrušilo ministerstvo pro místní rozvoj, aby se spojili ministerstvo školství a kultury. No ale co se stalo? Argumentovali mi tím, bude další ministerstvo. A ono nejen, že bylo ministerstvo, ale bylo ministerstvo informatiky pro vládu mináře. Takže ty argumenty se vždycky nachází, ale ta pravda zůstává, tu pravdu posamocená. Já jsem vás chtěl poprosit, abyste podporovala to, co jsme už my všechno jako navrhovali a my už jsme si to tehdy říkali tam na té Moravě. A teď si myslím, že předseda ČSSD Marek Jansta to jenom potvrdil. Takže vážně to není o peníze. Je to o celkové atmosféře, protože je to jenom, co se prezentuje v médiích, přetahovaná o peníze. Ale tady jde o sport a o ty lidi, kteří se tomu chtějí věnovat. Tak jim to děkuji Karlovi Šplíchalovi. Prosím, nechme vládě Mlynáře v klidu spát PPFC, jako když už rozuměl jsem tě, jasně. Vy jste se hlásil. Musím říct, že měli jsme 6 let taky sportovní syrická mládeže, před 4 rokama se mi vrátil, protože se mi nezdálo, že to funguje do představa. Protože i kluby, který byl menší než my, to byl docela velký klub, tak jsme dostávali minimální dotace. 50 let jsme nedostávali ani minimum korunetní dotace. Čili jsme se soustředili na způsob, jak teda ten sport zlevní, aby to fungovalo. Čili jsme udělali spádové školy, spádové školky, učíme děti ve školkách, které to spádové školy, a pak nám to jde do oddílu. Čili mám 20 dětí v jedné školce, 20 dětí v druhé školce a už pár školy. 25-30 dětí se mi hlásí v první třídě do těch kroužků. Mám svou talenty, dávám je do klubu, ale ty ostatní vedu až do čtvrtý třídy. Dělám sport pro všechny, takže ty děti mají neustále kolik. Čili je to minimálně náklad, ale na paní ministryni mám jeden problém. Ty školky mají zakázáno 3 roky dopoledne chodit na tréninky po 10. hodině. Jo? A odpoledne, když už máme ty kroužky ve školách, a jsou ostatní kroužky, a my se do těch škol nevejdeme. A příště je daleko. A mám v současné době těch škol takhle fotbalových. A 10 školek. Jo, prostě. Trénuje tam Pepi Gerolí, Franta jako byl bývalý reprezentanti a fotbalistí. Čili říkáme ty nejlepší, který hráli i venku, ve Francii, v Řecku, ve Švýcarsku. Čili Franta ty děti učí ty návyky, každému dítěti podá ruku před tréninkem, loučí se s nima po tréninku, všichni si musí podat ruce. Tomu fair play, čili my říkáme ty nejlepší, nejmenší. A spojili jsme to, že tyhle dva lidi nám trénují až po chlapů. Těma letníma kroužkama se ještě přivydělají na to, že můžu mít jak v klubu kvalitní trenéry, tak i pro ty děti mám taky kvalitní trenéry. Takže jsem to spojil, že mám práci pro bývalý fotbalisty, který by jinak nevím, co dělali. Když bouka pro mašiky, druhý dělal taxikáře. Takhle jsme našli pracovní místa pro tyhle ty trenéry. A my jsme ve svým podstatě, na Praze 4, ještě to zkrátím, na to jsme poslední to řeknu, tak jsme tady jsme příklad rozdělili Prahu 4 na 4 díly, řeknu, Praha 4 má 120 obyvatel, a teď vůbec si každý ručí za to svoji lokalitu, kolik bude mít škole, kolik bude mít škol, a jak ten kruh potom bude vlastně fungovat ty další části. Tak teď ještě jenom na pana Valentu, trošku malinko, výborný, co říká 50% peněz do obce. Ale teďko, ty obce
tak třeba mají takovou klauzuli, že nemůžou ty peníze dávat ani občanskému sdružení, ale že můžou dávat peníze pouze z majetku, který vlastní. Čili ani SROčku ničemu. A teď by se to chtělo sjednotit. Práv 4 dává jenom to, co vlastní, ministerstvo školství dává jenom, co má stát, magistrát, tak tam útvar odboru hospodářské soutěže už v rámci diskriminace můžou dostávat dotace museli SROčka, protože jinak ty sportovní kluby ostatní byly diskriminovány, kteří jako byli vlastníci pozemků třeba, tak všichni by chtěli, aby to byly města nebo obce, ale ne, vždycky jsou to nejlepší hospodáři. Kolikrát je lepší hospodář, řeknu pán, který řekne, jasně, dávám trenérovi 4 000, dostanu na to dotaci a 600 Kč z každý hlavy zaplatím za 12%. Učili si to vemte a teď to ještě jedna věc. Pardon, já se obávám, že paní ministrině řekla, že je tady do půl čtvrté a máme půl čtvrté a 3 minuty. Aby tady... Věnuje 40 poslední věc. Každý trenér věnuje tak 40 hodin týdně tomu, co má být. Mám tam 50 trenérů. Čili mě to lidí odvedou, která byla průměrná výplata na 30 000, tak odvedou zadarmo 6 milionů práce. Čili tohle byste si uvědomili, na kolik je kutů, kolik je takhle dobrovolníků. Takže ten sport nevydělává jenom tím, že nějaký pokrát za sportovým věcím. Ale ten sport přináší i peníze. Za tu naši činnost, kterou děláme dobrovolně. Nezlobte se. Ne, v pohodě, díky. Tak já teď s dovolením... V těchto besedách demokracie někdy končí, nejsme ve sněmovně, takže paní ministrině, prosím vás o reakci na ten první dotaz Agentura pro sport. Ano, já teď mám vše pozváno více, já se pokusím na ně skutečně na všechny zareagovat. Tak, v případě agentury se přiznám upřímně, že to do 6 měsíců zvladatelné není. A to z toho důvodu, že agentura jako vůbec institut jako v rámci našeho právního řádu nebo v rámci našeho prostředí se upřímně řečeno příliš neujala. Já byl jako takový představy s různými jakoby jinými agenturami a ne vždycky to dopadlo dobře. A z hlediska třeba fondů, jakoby zase třeba jakoby združování finančních prostředků, které jsou vlastně jako zase agenturního typu, je teď ta situace taková, že naopak vzniká na ministerstvu pro místní rozvoj taková jako vize, že vznikne fond fondu a bude jakoby jenom jeden. Jo. A v případě agentury skutečně u nás, jakoby to, co já jsem třeba registrovala za posledních 10 let, tak rozhodně to není práce na 6 měsíců a navíc mám opravdu pochybnosti, že by to v našich podmínkách fungovalo. To už bych se skoro se přiznám, kdybych měla zvolit, jako jestli ministerstvo nebo agentura. S přihlednutím k našim podmínkám, k našim zkušenostem, tak bych spíš volala ministerstvo. Jako z hlediska efektivity, jakoby od zprávy sportu jako celku, ne. Já samozřejmě vím, že jenom o peníze. Co se týká vlastně té mé podpory, tak já teda sice nevím, jako, že jste se odhlasovali už příští rok, což samozřejmě nějak tomu nebráním, ale vlastně ta představa taková i legislativně je, že například zpracujeme koncepci sportu do konce prvního čtvrtletí 2016. Následně využijeme toho, že doufám, že ta koncepce bude dobrá a zrychlíme přípravu zákona o sportu, že půjdeme rovnou na paragrafový znění, nebudeme už dělat věcný záměry, použijeme tu koncepci jako odůvodnění jako hodnocení dopadu regulace a předložíme paragrafové znění, které bychom chtěli mít hotové do konce příštího roku. A to by mohlo umožnit, že v rámci tohoto paragrafového znění a v rámci té koncepce, v rámci koncepce bylo přesně napsáno, tedy, jak to vychází jako se vznikem ministerstva sportu. A nejpozději vlastně v těch paragrafech bychom právě měli přesně vymezeno, co bude dělat, jakoby činnostně, za co bude odpovídat a tak dále. To nebylo tak jednoduché, proto si myslím, že ta agentura není jako, pokud to vnímáme, zprávu sportu jako celek tak jednoduché, tak by mělo se to opravdu vyladit. Jaké činnosti spadnou pod ministerstvo sportu, aby to nedopadlo tak, že mu spadne několik mrzkých miliard a nic dalšího. To by moc jako ničemu nepomohlo. Takže taky musíme zvážit, jako jakým způsobem. Jo. Jestli řekneme, že budeme třeba po osobách, řekneme, že sportovci, jako, že dělíme do nějakých skupin, děti, mládežníky, profesionální, trenéry, pak zase po té sportovní kariéře a k tomu budeme přiřazovat ty činnosti a kompetence, které potřebujeme jako ministerstvo a potom to sesypeme, protože to samozřejmě musíme sebrat a vytáhat z těch ostatních rezortů. Tam jdeme o ministerstvo školství, až budeme chtět udělat třeba nějakou systémovou
politiku třeba pracovního, sociálního, zdravotního, daňového, zajiští nějaký systém, skutečně systém, který by tomu sportovnímu prostředí pomohl, tak to budeme se poctivě udělat. Jo? Jinak to opravdu nebude vlastně, no tak možná to bude mít hlavičku ministerstva, ale rozhodně to nebude obsahové ministerstvo, které bylo schopno významně ten sport změnit nebo mu dokonce pomoct. Takže z tohoto důvodu já bych se přiklánila k této metodě. To znamená koncepce, aspoň varianty, způsob nějaké vyhodnocení a pak doufám vznikne už přesné činnosti. Co se týká toho, co jste zmiňoval z hlediska toho, na co jsem se ptala, to je ta sportovní příprava dětí v rámci škol. Vy jste říkal, že jako mateřských škol, tak základních škol není možné dokdy? Není možné sportovní příprava dopoledne? Není, ve školkách není možná dopoledne. Já se teda do sportovní přípravy tomu trochu divím, protože to je jediná možnost, kdy můžu dostat tělocvičnu ve škole. Dopoledne už ne. A protože ty jazykové kroužky, nebo všechny ostatní kroužky, jako je keramika, kromě sportu, ne, to mě dělalo odpoledne. No jasně, to rozumím, dobrý, takže dopoledne, takže jenom mateřské školy. Dobře, tak to já jsem si poznamenala a jenom bych se ještě možná konkrétně vyjádřila k tomu, co tady znělo u té maturity. To si myslím, že je zajímavý postřeh a s tím si třeba myslím, že bychom něco udělat mohli, protože tam pravděpodobně chybí v zákoně jenom třeba řádek přesně popsat možnost jo, ad hoc maturitní zkoušky jo, a provázat to prostě s tím, že starman bude vědět, že u určitých pravidel prostě se udělá jako jedna ad hoc zkouška. Vzhledem k tomu, že novela školského zákona je ve sněmovně, tak jsem se také poznamenala samozřejmě, také se domnívám, že tohle je odstranitelné. Co se týká daní z příjmu rozhodčích a daní z příjmu trenérů, tak tady, protože nejsem tak, bych řekla, dlouholetý znalec sportovního prostředí, chci se zeptat, to je nová úprava nebo dlouhodobá? Ne, to rozumím, takže dlouhodobě to tak prostě je, není tam zkrátka rozdíl, je to jako u každé... Pardon, od kdy? Tohoto roku. Ano, výborně. Jo. My jsme se z hodou okolností krátce o tom bavili s paní náměstkyní Hornochovou, pana ministra financí, s tím, že ona vlastně tady mě upozornila i na to, že z hlediska zase sportovců živnostníků, to znamená, jestli v podstatě se jedná o živnost, nebo naopak nikoli, a je tam tady tam možnost nutnost zdanění, tak ne to je něco jiného, ale já to rozšiřuju. Tak i ano. V rámci okresního převodu dostává rozhodčí podporu. Tomu rozumím. To jsem pochopila. Ze strany ministerstva financí bylo nařízeno, že podle druhé pololetí zahájení sezony se jim to zdaní. Dříve jsme jí to 20 let. Ano, já to dopovím, jo. Já jsem se to poznamenala, rozhodčí trenéři, dnes přímo chápu, to je jasný, ale jenom chci říct, že ono to prý souvisí, ale to totiž paní náměstkyně Hornochová mě o tom informovala začátkem tohoto týdne, jo? Že to souvisí snad s nějakým metodickým pokynem ministerstva školství, se kterým se ministerstvo financí nestotožňuje a přistoupili tady k tomu kroku. Takže já to samozřejmě budu řešit s paní náměstkyní nebo s panem ministrem financí. A zase se domnívám, že to není nic neřešitelného. Já jenom možná na první pohled bych řekla, že se musíme přesně rozlišit, kdy se jedná v podstatě o takovou, to bych řekla, dobrovolnickou, nebo se tady spíš veřejně prospěšnou činnost. A kde naopak sice ten status toho člověka je stejný, ale jedná se o nějakého, já nevím, profesionálního rozhodčího špičku, jako zkrátka člověka, který opravdu nemá 500 korun měsíčně. Tak, by to od určité částky, anebo si myslím, že by se to dalo i navázat skutečně ten obsah té činnosti, jakoby, pokud převažuje dobrovolnický charakter, nebo hodně nám chybí, abyste tomu rozuměli, zákon o veřejné prospěšnosti, jo, celkově. Jo, a o dobrovolnictví je předložen poslanecké sněmovně, ale nechce být zlomyslná, ale myslím si, že přijetím tímto zákona se nic nevyřeší. No, ale tady toto, já to říkám mimo záznam, aby vás nenapadlo, že to mám zlepšit třeba, to mám přepsat, ten zákon. Ne, takže to řešitelné je. Já bych možná z hlediska takovýchto praktických věcí, které si myslím, že sice, no, budu takovým zase dalším malým krokem, ale minimálně bude méně věcí, co vám otravují život.
Tak já bych si dovolila nabídnout, a teď moc nevím tady, jak to udělám, jako získám nějakého klíče. Nějakou, já nesnáším pracovní skupinky, ale myslím si, že dobrá by byla pracovní porada. Třeba jenom jako si říct, co je problém, třeba zjistá škola, příprava mládeže, a my potom na to dáme samozřejmě písemnou zpětnou vazbu, řekneme, v jakých krocích jsme schopni ty věci odstranit. Dobré je, že v tuto chvíli máme otevřený všechny zákony, co potřebujeme ve sněmovně. To znamená, tam by to mohlo být velmi rychlý, protože legislativně to není složitý. Nová školského zákona, nová vysokoškolského zákona. Ty daňové věci jsou citlivější, nicméně samozřejmě v následujících týdnech já se o tom s panem ministrem financí a s kolegy na ministerstvu financí pokusím pobavit. Musím ještě znám dneska ministra financí dneska nějaké pracovní setkání v podvečer, tak pokusím se ho požádat, aby mi zpracoval nějaké stanovisko, že se k tomu vyjádříme jako ministerstvo školství a pokusíme se najít řešení. A ta pracovní porada tady k těmto dvěm věcem, to znamená daňová pracovně právní a sociální nějaká, bych řekla, ochrana, jo, jako jedno téma, jedné pracovní porady a druhé téma pracovní porady, otázka sladění škola, sportovní příprava, aby toho bylo víc, než je v tom zákoně, v té nové zákona o podpoře sportu, protože tam je fakt nic, tam je jenom, že tady v podstatě se konstruuje povinnost, když to dítě se sportovně připravuje, tak mu bude muset ten ředitel, ten individuální plán dát, ale myslím si také, že by tam to možná sneslo nějaké bližší zpřesnění. Takže tyhle dvě pracovní porady, já se poprosím kolegy, co organizují to dnešní setkání, abychom se spojili tedy s jednak s nominacemi, kdo tam bude přítomen a kdy to proběhne. Já bych byla tedy ráda, aby to proběhlo, pokud možno, já nevím, do horizontu 3 týdnů, aby jsme skutečně mohli ještě využít stávající předpisy v poslanecké sněmovně. No a co se týká... Ano, tady mi pošetali kolegové, ale to trošku naznačila paní kolegyně ze Sokolu, že je trošku potíž těch 20 dětí, co jsme stanovili jako kritérium pro ten přístup k finančním prostředkům toho programu 8. Jo. Já tady se přiznám, že jsem to konzultovala s Rikým, než se to takhle stanovilo, ale tomu se nebudu vracet. Každopádně jedna druhá straně je pravda, že nějaká hranice stanovená být musí, jo, protože potom bychom vždycky řekli, jo, ale máme super, 19, 16, 17, tak bychom řekli, že stačí jeden trenér, jedno dítě. Jo. To prostě je v podstatě nemožný. My jsme vyšli vstříc v tom případě, že jsme zavěsili díky vlastně pomoci zase kolem sportovního prostředí nejčastější otázky a odpovědi na web. A tam máte návod, že pokud máte něco, co je opravdu hraniční, že vidíte, že opravdu tam je sportovní příprava dítě mládeže, že mají výsledky, teď plácnu, jo, budou jí 19 nebo 15, jo, mají výstupy, mají výsledky v rámci jakoby sportovních soutěží, tak prostě použijte selský rozum a prostě typově toto sepište, požádejte a my v případě my můžeme výjimečně rozhodnout i o podpoře při tedy nesplnění těch všech podmínek programu. A samozřejmě to také v krajním případě, kdyby třeba bylo více těch žádostí, které by se pohybovaly, které by oscilovaly tady těsně pod tou hranicí, jo. Jenom prosím vás, prosím o racionalitu, já jsem se opravdu na 5, na 4, na 3, tak pokud bychom oscilovali kolem toho, tak si dokážu představit, že těch žádostí bylo víc, že bychom ještě mohli jít, aby to bylo zákonné cestou, že bychom ještě vyhlásili třeba druhé kolo a to bychom otevřeli, jo, že bychom jakoby dopracovali a doadministrovali tyto typy žádostí. Jo. Ale prosím vás, abyste k tomu skutečně přistupovali uměřeně. Současně vás chci upozornit na to, že my jsme žádným způsobem nepokrátili ty finanční prostředky, které dnes prostřednictvím svazu mají jít na sportování dětí a mládeže obecně. Takže já pořád tady ještě věřím, že snad i prostřednictvím svazu je možné, aby se dostaly peněžní prostředky na sportování dětí a mládeže. A tam mám pocit, teď se jsem jistá, jestli tam je to kritérium toho počtu dětí. To mi jenom napadá jako doplněk. A potom, a potom ještě chci upozornit na to, že my jsme navýšili o 50 milionů korun mládežnické programy na investiční. A do těch programů, které jsou pravidelně podporovány, jsme zařadili natvrdo mladý hasiče. Myslím si, že ne asi ve všech případech. Jo. Já vím, že pořád ty programy jsou vnímány odděleně, jo. Ale v některých případech si myslím, že ta situace v některých těch menších obcích
je možná i řešitelná prostřednictvím těch mládežnických programů. Jo? Ale jako prostě je dobrý se seznámit s oběma a jak říkám, my jsme skutečně posílili i mládežnické programy o 50 milionů korun pro ten příští rok. Tak, takže tady si myslím, že jsem snad odpověděla na všechno. I včetně tady toho výhledu, jakým způsobem se dá v racionálních krocích dobrát k té právní úpravě nového zákona o sportu. Tak, takže to je z mé strany všechno. Tak my vám děkujeme, paní ministryně. Mirek Jansa ještě chce se s vámi asi odpovědět. S těma penězma přes vazy. Já jsem přece na Paskalonově svazu a nikdy jsem se netajil a neudělám to, neprosím ani korunu dolů. Protože ty peníze, já z celého rozpočtu dávám skoro 70% na mládež. Já to na mládež dávám na reprezentace, protože mám 10 reprezentačních celků, na reprezentace a na špičkovou mládež, protože nám ubývá, jak nám ubývá základna, tak já musím udržet tu reprezentaci, jako nechci být namyšlený, ale držíme v podstatě všechny kategorie, jsme v podstatě maximálně v Bčku klesáme v rámci Evropy i světa, ale pořád se držíme na špičce, ale klesá nám ta základna. A proto já nebudu dělat populistickou politiku, že budu posílat 10 000 do klubu, který jste nic nevyřešili, ale radši budu dělat reprezentaci. A my potřebujeme, o tom mluvím veřejně, pořád potřebujeme miliardy dolů. Ne 100 milionů, miliardy dolů, který je spolufinancování. Protože ty svazy jsou jakž tak stabilizovaný, a ty svazy stejně to neutáhnou. Je tady pár svazů jako atletika, fotbal, florbal, který jsou jinak strukturovaný, ale většina svazů, a hlavně těch malých svazů, ty nemůžou zachraňovat všechno. Takže proto já pak budu mluvit k tomu státnímu, takže jenom paní ministryně, abyste slyšela, že to tak prostě je, že to je populismus, jestli ty svazy říkají, že táhnou spodek. Netáhnou a nemůžou utáhnout. Tak ještě Zdeněk Hertl. Já bych chtěl paní ministryni poděkovat, že přišla mezi nás a hlavně, že se udělala diskuze, protože se musí nastavit zrcadlo tomu, jak se politika ve sportu dělá. A paní ministryně je dobře, že slyší názory ze spoda, protože dělat politiku sportovní není otázkou několika lidí, elit, který tady rozdělují peníze, ale mělo by to být zrcadlo a vaše názory by paní ministryně měla slyšet. A já jsem rád, že po několika konferencích a seminářích, že tu byla, bylo by dobré, možná, kdyby toho času bylo daleko víc, protože u sportu se moc neudělalo za posledních 25 let. Víme to všichni, že programy jsou nějaké, nějak se hodnotí a hlavně, že chybí diskuze. Jenom se vás, paní ministryně, chvál, že jste přišla. To se s vámi v podstatě loučil. Příště, prosím vás, nedávejte vedle mě Janstu, protože on na jakýmkoliv jako setkání a konferenci, tak pořád mě něco povídá, takže prosím vás, rozsadit, jo. Omlouvám se. Já jenom ještě poslední větu a poprosím paní ministryni, to, co říkal Birek Jansta, zaznělo to tu někdy dál, ať ty peníze jdou, pokud možno, bez mezičlánku. Já jako předseda Sdružení sportovních svazů klidně a vždycky to říkám, budu dělat jenom servis, ČUS bude dělat servis. My nechceme rozdělovat peníze, my nechceme mít moc kvůli tomu, že dělíme peníze. My chceme dělat servis a myslím si, že co možno nejvíc peněz, aby šlo dolů, přímo, určitě to ministerstvo zvládne, jako u toho programu 8. Já děkuju. Děkujeme a děkujeme paní ministryni. Vy jste říkala, že máte čas do 3:30, já vás nechci vyhánět, ale za 10:04, jo? Tak poslední, aby jsme Že samotná diskuze. Konference je plánovaná do 4, jo? No dobře, no, proudnice. Já mám jenom poslední poznám, když jsem vás poslouchal třetího senátu na semináři a zvukila mě jedna vaše věta, která jsem říkal. Říkal jste, že Kateřina Marová, která se prosazuje si prezidentu pro bývalý sportovce. Chci jenom upozornit, že v podstatě každý bývalý politik ten v zaměstnaneckém poměru buď tomu ministerstva vnitra, nebo ministerstva obrany. Blbý, která když přišla k téze, kterou propaguje náš předseda Zdeněk Kertl a dáme Michal Kraus a zkoušel to i Karel Kmita, aby byl rozdělený profesionální sport od amatérského a ty peníze v podstatě nebyly, kde si postupeme do toho. To je moje prosba, to není otázka. Děkuji. Tak, paní ministryně, děkujeme a přejeme vám hodně štěstí při vaší další drobné politické práci ve prospěch sportu. Mládeže, školství.